Kdo by si podle vás dnes zasloužil cenu Thálie? Skoro všichni, protože být u divadla je fakt jako řehole, ono to tak nevypadá možná, ale jako všichni, co makáme, tak bychom si ty Thálie zasloužili. Od koho máte šaty? To je Ralph Lauren. Kolik času vám zabrali přípravy na dnešní večer? Přiznám se, že jsem se líčila sama, ale vlasy mi dělali v Hairpointu, no, a to byla asi tak hočka. Taková tak, kdy vyřídíte ty SMSky, zahrajete si pár her na mobilu a kouknete na Facebook, takže je ideál. Vzpomenete si na nějaké modní fópa, které se vám stalo, pakliže nějaké bylo? Já myslím, podle modní policie dělám fópa neustále, ale v zásadě s tím nehodlám nic dělat, no. Kdo by si podle vás zasloužil cenu Thálie dnes večer? Vůbec to nedokážu říct. Myslím, že úplně vlastně všichni herci, kteří vůbec hrajou divadlo všude, jakože to, že někdo je vyzobnutý, jako že se na něj ukáže na chvilku, je hezký, ale je to relativní všechno. Máte krásné šaty. Od jakého návrháře jsou? Jsou od návrhářky Švadlenky, mojí výborní kamarádky Petry Kluzákové. Spolu jsme je vymýšleli, navrhovali, hledali a tvořili, takže je to taková spolupráce vzájemná, láskyplná. Kolik času vám zabrali přípravy na dnešní večer? Ve výsledku asi hodinu 40, protože jsme měli dlouhou generálku tady, já jsem trošku přestala stíhat, takže líčit jsem se začala asi za 10:07, nebo respektive začala mě líčit Lucinka Janku, výborná vizážistka, takže jsme měli trošku schon, ale stihli jsme to. Jste velmi originálně oblečen. Model jakého návrháře máte na sobě? A tohle není žádný návrhář, je to koupeno v Mumbai, miluju Indii a cestujeme tam moc rádi, takže jako to je z obchodu, je to vlastně indická svatební oblečení, jak to nazvat, nevím, takže takhle. Kolik času vám zabrali přípravy na dnešní večer? V 5 hodin jsem dohrál a pak vlastně jsem se jenom oblík a jedině jsem čekal na Viktorii, která je nominovaná vlastně v širší nominaci z Městského divadla Brno. A vlastně jsem čekal, dá se říct, na vikinu, až se namaluje. Tady to si jenom hodíte na sebe a jdete. Od koho máte šaty na dnešní večer? Hezký dobrý večer. Já mám od Táni Kovaříkové, která mi šije na Stardance, tak jsem jí poprosila, aby něco spíchla. Jsou nádherné, jak dlouho vám trvaly celkové přípravy? Myslím, že se sešla s mojí vizážistkou, Magdičkou Souškovou, ve 4:30 odpoledne vlastně. Až v 4:30 jsme začali a v 7 jsem už tady byla hotová, takže doufám, že to moc neopadalo, ale tak 2,5 hodinky. No. Prozradíte nám vaše největší modní fópa, pokud už nějaké bylo? Určitě bylo, ale na to máme, myslím, odborníky v showbiznesu, kteří vědí, co je moje fópa. Protože já si vlastně připadám vždycky v pohodě, ale někdo jiný mi třeba sdělí, že to bylo fópa. Děkujeme. Jo, ale vzpomněla jsem si najednou, když jsem začínala teď 20 let, tak vím, že jsem si někde vzala, když mi byla zima, silonky do otevřených bot. A to jsem nevěděla, že za 20 let to bude móda a budou se prodávat malý fusekle do otevřených bot. Takže je to vlastně jenom vždycky otázka doby a relativita. Od koho máte oblek na dnešní akci? Je to Koutný, firma Koutný, oblékli mě, mám z toho velkou radost a moc jim za to děkuju. Jak dlouho vám trvaly celkové přípravy? Celkové přípravy mě trvaly velmi krátce. Tam šlo o ten fitting v obchodě v Kotvě a potom jsem přišel na zkoušku, oblékl jsem se, trošku jsem se učesal a bylo to. Zeptám se, jakého návrháře nosíte model dnešní večer? Dnešní večer mám šaty. Píše se Ch a T Y. A co jsou to dvě děvčata, která jsou nesmírně šikovná a dělali kostýmy ke Quasimodovi a mně se to tak strašně moc líbilo a oni si mezi tím otevřeli butik svůj, takže šijou dobrý džíny, šijou věci, které se mně moc líbí a šijou hlavně pro děvčata, takže já jsem taková jako přidružená. Ale jsou úžasný. Modní fópa, to já myslím, že to není žádný problém. Já si myslím, že každý prostě má chodit, jak chce a to, jestli to je pro někoho hrozný nebo není, není důležitý.
člověk se musí cítit sám dobře a myslím, že fópa neexistuje, módní fópa neexistuje. Móda je prostě tak svobodná, že si vlastně můžete vzít na sebe, co chcete.